Mě teda upřímně přiznám se, velmi baví teda ta kritika opozice, která má ministra přímo v dopravě a ten vítr, respektive bouři ve veřejných rozpočtech způsobilo primárně ANO v této republice, jednak na úrovni státu, jednak na úrovni kraje v předchozím vedení. Čili ta kritika je nemístná, protože měli dostatek času, aby připravili kvalitní analýzu dopravní obslužnosti v našem kraji a primárně se soustředili na ty oblasti, které jsou hůře obhospodařované a měli tu koncepci připravenou, aby dneska ji mohli s hrdostí vytasit a my jsme podle ní mohli rozhodovat. Čili tato situace je nešťastná. Jako zelení, možná i jako spojenci, máme opravdu, pro nás je prioritou ta železniční doprava zachovat v co nejvyšší míře. A samozřejmě rozumíme tomu, že pro obce je velmi složité se na tom finančně podílet, už tak jsou přetížené výdaje do dopravy. Nicméně z ekologického hlediska a z hlediska udržitelnosti by železnice měly mít prioritu. Měli bychom se společně zasadit o to, aby byla připravena kvalitní koncepce obslužnosti ve spolupráci s ministerstvem a s obcemi. Čili podporujeme další jednání s obcemi a jsem velmi ráda, že máme domluvený termín u pana radního, abychom nějakou koncepci případně mohli podpořit. Máme k tomu ještě nějaký materiál, který vám ráda poskytnu a to další jednání očekáváme. Děkuji.